Často se mě ptáte ve zprávách, jestli takové brýle nebo jiné brýle blokují modrou a zelenou spektrální složku. Na to, abych mohl správně odpovědět, tak je musím změřit. To znamená, jestli někdo řekne bílé brýle, jestli blokují modrou, většinou neblokují modrou, protože brýle, které jsou čiré, blokují většinou fialovou. Když se někdo zeptá, blokují moje oranžové brýle modrou nebo červené brýle modrou, musím je změřit, takže často odpovídám, pošlete nám je, já je změřím, pošlu vám recenzi a když budou to brýle, které jsme ještě nikdy neměřili, tak to pošleme i do skupin, aby viděli, které brýle můžou blokovat a které neblokují. Ale nedá se odpovědět, když mi pošlete jenom obrázek, protože někdy je to z nich vidět, protože oni mají takový nádech. Když mají takový nádech do modra, tak pravděpodobně propouštějí modrou. A také se často ptáte, jestli brýle, které vypadají takhle s tenkými nožičkami, jestli to nevadí, že je tady takhle díra a že tam neprochází modrá nebo prochází modrá a jestli to vadí, když to přichází periferně do oka, že přece gangliové buňky jsou na spodní straně sítnice. Ano, gangliové buňky jsou na spodní straně sítnice, proto se jim říká buňky modrého nebe, protože oni jsou na té straně, na té spodní, protože vždycky z nebe přicházela modrá. Když svítilo slunce rovně, tak už modrá nepřicházela. Ale my si musíme uvědomit, že pokud budete mít jenom přední skla červená nebo filtrující modré a zelené spektrální složky, tak tady, když projde 10% energie, tak je to důležité, protože přes den modrá nebo slunce, které svítilo bíle a modrá, která přicházela na gangliové buňky, tak synchronizovala organismus od rána přes celý den, že je den. Ale večer už nikdy žádné světlo nepřicházelo. To znamená, pokud nebudete blokovat úplně přesně, a já mám takové pěknější, plnější tváře, takže mi to tady neprosvítá, a když někdo řekne, ale mi to tady prosvítá. V podstatě byste neměli mít světlo, které by bylo tak silné, abyste se museli obávat toho, že by vás to mohlo rozhodit večer. Protože ty gangliové buňky a ty organismy byly každý den v noci ve tmě a tudíž se nedosynchronizovaly. To, že tady máme 140 let elektriku a že tady posledních 20 let máme ledky a že tady máme displeje, které vyzařují modrou tak silně, já to dám schválně na bílou, aby mi někdo neřekl, že tam mám modré moře na tapetě, tak když ta modrá vyzařuje takhle silně, tak taková energie tady nikdy nebyla, to tady máme posledních 20 let, mobilní telefony měly ještě před rokem 2000 zelený displej a to tolik nevadilo. Takže jestli existují nebo chcete používat brýle, které mají takovouhle díru a budete říkat, ne, mně to přichází jenom zepředu, oči vytvářejí takzvané sakadické oční pohyby. To znamená, že organismus, který by seděl v místnosti a koukal by jenom upřeně, tak zbytek obrazu by byl rozmazaný a jenom takové kolečko v průměru asi 20 až 30 cm by bylo ostré a zbytek by bylo rozmazané. To znamená, sakadické oční pohyby bez naší kontroly vychytávají informace z celého prostoru, aby mozek mohl vytvořit ostrý obraz. Takže není možné si myslet, že když tady budu mít otvor a bude přicházet světlo, že se nic nestane. A hlavně si musíme uvědomit, že cirkadiální rytmus zabezpečuje to, že i oko má cirkadiální rytmus a chová se jinak ve dne a jinak v noci. To znamená, to, co by ve dne nevadilo, tak ale večer vadí, protože o několik řádů kleslo ten rozdíl mezi světlem ve dne a světlem v noci, byl miliony let, 6 řádů, 6 nul jinak. To znamená, my se nemůžeme spolehnout na to, že když je tady takhle otvor, z brýlí, které vám tady může procházet, tak že bychom mohli si říct, je to v pohodě, nemůže se nám nic stát. V podstatě ani tyto brýle, když někomu prosvítají, tak byste měli co nejvíce snížit intenzitu všech světel. Když už budete to používat na telefonu, tak si nastavit aspoň night shift, nebo twilight, nebo efflux, nebo iris, nebo cokoliv. A k tomu ještě použít bezpečně ty brýle, kdyby náhodou jste prošli v místnosti, kde bude zdroj světla, které obsahuje, nebo o kterém nevíte, jestli náhodou neobsahuje modrou. Takže opravdu dávejte pozor,
protože jsou 20. leta 21. století a už není možné si myslet, že je jednička nula. V biologii to takhle nefunguje. Biologie je celá na vodě a záleží na tom, kolik jste strávili času venku, kolika vám je let, jak máte starou čočku, jestli už ji máte vyměněnou, pokud jste starší, pokud máte svoji vlastní, tak čočka stárne a modré vlnové délky nepropouští nejrychleji. V 50 letech u mě už nepropustí třeba 40% té energie, ale stejně těch zbylých i 20% by udělalo tu biologickou odezvu a my to nemůžeme se spolehnout na to, že když budeme mít brýle jenom s oranžovým nebo červeným plexisklem vepředu, že nám to neovlivní. Takže co nejslabší světlo večer, 90 minut před spaním, od země, pod úrovní očí, ideálně oranžové, a když si nejste jistí, radši použijte červené brýle, vínové brýle, jedno jak té barvě řeknete, ale ne oranžové, protože oranžové brýle propouštějí zelenou spektrální složku. Takové brýle jsou dobré třeba pro venčení psa, nebo když se pohybujete někde ve městě a už víte, že až přijdete domů, budete spát, tak na to jsou dobré oranžové brýle, protože je dobře vidět panáček na zelené. Takže dávejte na to pozor, držte se, protože byl jsem v pátek za profesorkou Ilnerovou a ona mi říkala: Hinku, hlavně každému říkej, že světlo je hrozně důležité přes den. Silné světlo, bílé světlo, ideálně sluneční světlo. Když už nemůže být sluneční světlo, tak alespoň bílé silné světlo s modrou a azurovou spektrální složkou. Spíš modrou blízko azurové a azurovou a zelenou blízko azurové. Protože to je nejsilnější energie, která synchronizuje náš cirkadiální systém. Cirkadiální systém je časový systém a náš silný časový systém udrží v perfektním stavu náš imunitní systém. A my se nemůžeme spoléhat na to, že nás někdo zachrání. My se musíme spolehnout na to, že naše tělo zachrání nás proti všem patogenům, bakteriím a virům. Takže jenom náš imunitní systém nás zachrání a k tomu potřebujeme silný časový systém, který je řízen několika směry, ale světlo je to nejdůležitější. Samozřejmě strava, takže ideálně nejíst 3 hodiny před spaním, ale světlo je nejsilnější synchronizátor našich časových systémů. Takže hodně světla přes den a v noci tmu.